Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Mass Effect. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Takže jsou tady dvě planety, které nejsou prozkoumány. Byla tady ta. Ja. Tak, zrovna jdem přistát. Nouzový signál, anomálie, trosky. Tak začneme troskama. Nouzový signál už tam nějakou dobu je, tak ještě chvíli vydrží. Ale já tě tam vidím. Škoda, že to nemá trysky vzadu, že bych to trochu boostnul, to autíčko. Co to je? Litium. Toto. Elektronika, dovednost. Come on. Kdo z vás má elektroniku? Vylepšené přetížení. Nemají žádný body. Tak jo, no, tak... A, ale bys toho. To není fajn. Ten se budu muset potom vrátit. A.
Mumifikovaný Salarián. ID známka. Kapitán Milon. Alianční marňák, o! Víčko, to zůry vítej. Už to nežije. Tak, jdem proskoumat. Muži admirála Kahoku, ano. Mají tady vozidlo, lehce jim zapadlo. To nejde deaktivovat. Očividně ne. No nic, každopádně teda zpátky na loď. Toto byl Edolus. Tady ukáž. Je to Edolus. To je Spartě, no. Dobrý, takže sem se budu vracet. Knossos. Dobrý večer, Berko, vítej. Takže tady bych měl proletět. No jo, neznámý objekt. Batinakovi. Jo, tady už jsem to vlastně skenoval. Blbý, že to nezůstane označený. Která z nich to byla na to přistání? Tahle. Dobré. Jeden, dva. Potvrdit. Takže tady by měla být ta poslední členka týmu. Že to je jediná planeta, Finérie,
rafinérie, no, tak to... Really strange, like off the damn charts. It looks like it's coming from an underground complex a few clicks away from the drop zone. Tady to bude muset být. Trubky, trubky a zase trubky. Ale... My tam vysadili getové dveřné řády. Tady to bude zábavný. Blížím se k rafinérii, začíná to tam být červené. Tady někde budou vyrety na zdech, na šutrech. A druhá tureta. A nepřeložený. Těžký dělo. Kdo dál? Tady další kaput. A je pluzivité. OK, takže... Bude tu něco?
No to ukazovalo, že ano, ale... Ale kde? Byl, už není. Terminátor 4. Dávaj všechno. Jo, brány, chápu. Na druhé straně to bude asi to samé, zase bude vlezený vevnitř. Tak. Jo, no to je i... Jasné. Jež, snadný dešifrování. Všechno. Bude brána tady nalevo nebo napravo? A tady nic není, takže... Z druhé strany. Давай. Perimeter clear. I think my eyeballs are dried out. Tak máš mít helmu? No. Asi je tu horko. Abych se ještě musel trefit. Nemyslne. Ej, ten už jo. Co tu pumpují v těch trubkách? Každopádně nová úroveň. Já to nasypu do zbroje. Automatické zvyšování. Nikdo. Hergot, nastavoval jsem to 3x, aby to automaticky nerozdělovalo body týmu. Takže to nacpe do ptákoviny a já potřebuji rozdílné věci. Jako hackování a elektronika se sama nezvedne. Když mi to bude srat tam někde do capin. Ah.
Ty si co zač? Nevím, co to bylo, ale je to sundaný. Něco odolného. Tak, rakety minus. Finner je za mnou. Tamhle je finish. Poslední člen posádky už čeká. Byl jenom voják. Ne. Takže tam už neprojedu. No jo. Přetížení. Ještě těžký brnko, to už něco vydrží. Elitní. Přetížit. Uvej. Kde je ta věž?
Něco do inventáře spadlo. Tohle si. Má stejnou mušku jak já. A to, že má problém se trefit. Tam to zapte. Nic nevidí, no. Okay. Byl se samažen. Hello, hajzlika. Dobré. Ten to bude horší. Thank you.
Now is not the time. Clear. My people have searched many generations for a world to call home. If we landed here, we'd just keep searching. No jo. A ti velcí jsou docela peklo. Hurá dovnitř. Tu se nemám kde schovat. Jo, rychlý sejvík. Ten ale tu Ashley dost rychle vypnul. Ten velký robot. Letní voják a výbušný barel. 1-0 pro barel. Radši zlikviduju preventivně. Tak jedem dolů. Ten průzkum planety je trochu delší. Medigel. OK. Finally. Enemy. Ještě níž. Ne, rasa Protianu. Postavili je a bez tak si postavili i vlastní zkázu. Ej. Že nahoru už to nepůjde. Aha. Ale kdo pak tu je? Can you hear me out there? I'm trapped. I need help. Are you okay? What happened to you? Listen, this thing I'm in is a Prothean security device. I cannot move, so I need you to get me out of it, all right? How'd you end up in there? I was exploring the ruins when the Geth showed up, so I hid in here. Can you believe that? Geth beyond the veil! I activated the tower's defenses. I knew the barrier curtains would keep them out. When I turned it on, I must have hit something I wasn't supposed to. I was trapped in here. You must get me out, please! We'll find some way to help you. There is a control in here that should deactivate this thing. You'll have to find some way past the barrier curtain. That's the tricky part. The defenses cannot be shut off from the outside. I don't know how you'll get in here. Be careful. There is a Krogan with the Geth. They have been trying different ways to get past the barrier. Krogan. A tady si to uložím, co když do toho vlezu? Jo, nevlezu.
My jsou kluci ušati tady. Co jiný bych čekal, než že se to instantně přehřeje. Raketomečík, prio. Nový level. Tím pádem už můžu rozdělovat i týmu kromě sebe. Jeden bot, super. Takže elektronika. Nebo hack? Ne, hacknutí dáme. Můžu dát zrovna a Ashley. U té je mi to asi celkem jedno. Tu stejně nějak moc nepoužívám. Takže... vládání důlního laseru. To se ovládá jak. Ne. OK. Tak to by bylo. Je tu něco k lootu. Snadné dešifrování. Dobrý, snadný, ale... Tak. Snadný, ale ne ze špatné strany. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.